on board here. They're running. Who's going to stop the ball? Oh, the trailer. Davis, and he banks it in off the glass. Boacik, two-handed dunk. Complete the three-point play himself. See the nice lead-up pass there from Wright. Boacik down the corner. Boacik has got to isolate, crosses over, takes it up the middle, bumps. It's about a very acrobatic finger roll. He gets the drop off. Contact puts it up. Again, Berman, Patchick, big shot. Three is up. Three is in and out. Can't get it. More transition. Patchick all the way. Gets the damn one. Patchick just runs the play. What a pass. Machine bars. Contact with a finger roll. Jsem za to hrozně rád, no, že mi dali takovou šanci a doufám, že naplním očekávání v dalších sezónách. Ty dva roky už se tady cítíš jako doma? Jako doma bych úplně neřekl. Já jsem přeci jen kluk od Ostravy, ale musím říct, že jsme se tady zabydleli se Snowbankou aktuální, takže se tady cítíme velmi dobře, takže jsme tady šťastní. No, vlastně v týmu seš s kamarádama z národního týmu, je to i to, co tě tady na tom láká, že vlastně máte tu partu, která teď se proběhla na mistrovství světa, vlastně pokračujete i v klubu, na klubový scéně v tomhle tomu? Je to pravda, že spousta těch hráčů a se prolíná a tak nějak jakoby vzájemně si to napomáhá. Mě třeba konkrétně si myslím, mají dost pomohla ta letní reprezentace v tom přesunu do nymburského týmu a naopak zase zkušenosti z Nymburka se dají prodat v reprezentaci,
Takže určitě to má nějakou váhu a tím, že je nás aj dost, kdo to tak jako sdílíme všechno, je to o to hodnotnější. Jak říkám, já jsem tady velmi spokojený a jsem rád za tu důvěru a doufám, že ji budu moct splatit. Máš nějaký osobní cíl do těch příštích 3 let? Já si nemyslím, že nějak osobní cíl. Ty naše cíle jsou týmové a pořád mluvíme o Lize mistrů a já se těším na další sezony, že tam uděláme nějakou velkou díru do Evropy.